Tak co mám říct, Dakar nikdy nebude jednoduchý, takže samozřejmě byl dlouhý, byl náročný, museli jsme zdolat spoustu složitých věcí. Prostě Dakar, no. To se nedá úplně obsáhnout v krátkém rozhovoru, ale budu se určitě pamatovat. Prostě byl to první Dakar v Saúdské Arábii, takže byl jiný. Těžko se mi hledá slov, abych to správně popsal, ale prostě Dakar. Byla to pro mě super zkušenost, super zážitek a v podstatě splněný cíl, který jsem si tak nějak dal a kterého jsem mohl v rámci Dakaru dosáhnout, protože nic lepšího než MP Sports mě potkat nemohlo a nemůže. A všem moc děkuju, doufám, že jsem nesklamal důvěru ve mě vloženou. Viktor to určitě zvládl na jedničku možnou, to, co mohl zvládnout za ten krátký čas. A samozřejmě i ta fyzická příprava pro něj nemohla být taková, jaká je pro člověka, který se tomu věnuje roky. Takže i tohle zvládl, vydržel to po kupě, ke konci už to bolelo, ale zmákli jsme to a jsem spokojený. Doufám, že až mi Martin za 3/4 roku zavolá, takže řeknu, že pojedu i ten 21.